kapitola 0 až 20b, strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání přečti, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Přečteme si první výrok. Karel koupil jeden košík jahod a šest košíků třešní. No si myslím, že je správně. Podívám se a porovnám. Karel Šest košíků třešní a jeden košík jahod. V tom výroku to je jenom napsáno obráceně. Takhle. Takže já si myslím, počet košíků se správným ovocem souhlasí. Je to jenom obráceně, je to správně. Ano. Druhý výrok. Teta Eva koupila pět košíků třešní a čtyři košíky jahod. Hm, tak to ne. To si myslím, že není pravda. Teta Eva, ta byla tady ale nekoupila pět, ale patnáct. Ty jahody byly v pořádku, takže tady. tady, chybí deset košíků, takže tento výrok pravdivý není. Máme hotovo. To bylo rychlí.